Tenemos tres. A Santiago. Ty vole, jede pára vodobí nebo co? No to tam nebude moc vidět. Taková kosa, tyjo, že se na to nevyprdnu. Ale jak to bych pro ty bajkery neudělal, že jo? Jdem na to. Čau, zdraví vás Trail Hunter. Potřebuju si na svém bajku vyměnit pláště, tak si říkám, zapnu toho kameru, ať z toho taky něco máte. Samozřejmě vyměnit pláště je naprosto základní servisní úkon, který určitě zvládáte levou zadní, ale já myslím, že nebude od věci udělat si takový opáčko, jak to udělat správně a tak. A hlavně řekneme si něco o pláštích obecně, kdy je vyměnit, jak se vyznat v označování, ve vzorcích a podobně. Tak jdem na to. Pláště jsou jedny z nejdůležitějších součástí kola, protože nám zaručují styčnou plochu se zemí a to znamená i to, jak to na té zemi bude držet. Ovlivňují jak tu adhezi, tak odpružení kola. Takže fakt hrozně důležitá věc, která ovlivňuje charakter jízdy. No a samozřejmě točí se, je to rotační součást toho kola, takže každá hmotnost tady ušetřená se velice potom promítne taky do jízdních vlastností, do toho, jak to kolo bude hbitý a tak. Takže pláště jsou fakt hodně důležitý. Výměna plášťů samozřejmě začíná sundáním kola, takže já tady začnu před ním, mám tady pevné osy, takže šupsím ven a s kolem taky ven. Tak. A když už je mám takhle venku, tak si můžeme říct něco o součástích vlastně samotného toho pláště, co tady máme. Máme tady bočnici, máme tady běhoun toho pláště a uvnitř takhle vrávku nám sedí patka. Pojďme si o té patce něco říct, protože ta nám dělí pláště na takové dvě základní kategorie, a to pláště drátové a pláště kevlarové. Drátový plášť jednoduše poznáte podle toho, že je takhle krásně kulatý. Takhle po obvodu má totiž normální ocelový drát, který nám teda zajišťuje to, aby ten plášť držel v tom rávku a drží tam fakt fest, že jo, je to kus drátu. A takže jo, je to takové základní výchozí řešení, léty osvědčené, funguje to, drží to, ale má to svoje nevýhody. Za prvý, že ocelový drát něco váží, takže máme ho tady ještě dvakrát, když se to nasčítá, dost negativně se to projeví na celkové hmotnosti toho pláště. No a potom taky není nějak moc poddajnej, takže se to už nadává, sundává a jako není to úplně ono. Takže jsou tady kevlarové pláště. A jak vidíte, tak kevlarová patka, ta je taková poddajnější, dá se to takhle složit a taky se těmhletěm plášťům občas říká pláště skládané, protože se prodávají takhle skládané, že jo. Tak kevlarová patka už je daleko lehčí, což je jako super, to chcem u pláště a líp se s tím manipuluje. Každopádně je to výrobně materiálově náročnější, takže se to dost projevuje na ceně a kevlarový pláště jsou prostě dražší. Pak je tu bok pláště neboli bočnice. Na tom se dá ušetřit docela dost hmotnosti, takže toho výrobci docela využívají a nabízí různá řešení, nicméně nejlehčí neznamená nutně nejlepší, protože jakmile je to lehké, tak je to tenké a tím pádem náchylnější na defekty. Jo, takhle přes bok k tomu přijdete velice snadno, ať už třeba průrazem přes ráfek, jo, když máte třeba nižší tlaky, tak to prostě cvaknete, a nebo můžete přes bočnici dojít k defektu v nějakém drsnějším terénu, když to říznete o skálu, šutr nebo ostřejší klacek. Jo. Takže na bočnice je dobré dávat bacha a vybírat si podle stylu ježdění, co vám bude vyhovovat. Na lehkej XCčkovej plášť klidně tenčí bočnice, když víte, že budete jezdit předepsaný tlaky a nebudete se vrhat do nějakých ostrých skalisek a podobně. Na enduro a těžší terén je dobré mít bočnice no, takové robustnější. Jak poznat bočnici, tak to musíte mrknout do parametrů těch plášťů, jo, u výrobce a koukat po parametru TPI. TPI nám určuje hustotu vláken v tom plášti, protože když si vybavíte, jak se plášť vlastně konstruuje, tak je to jsou právě taková vlákna, na které se pak teprve nanáší ta pryč samotná. A právě TPI nám určuje hustotu těch vláken. Čím vyšší TPI, tím víc vláken. Takže byste si možná říkali, jo, tím bude, jo, pevnější ta bočnice, ale ono je to přesně naopak. Čím hustější, že jo, síť vláken, to znamená, že ty vlákna jsou tenčí, mají menší průměr a ta bočnice je ve finále uší. Takže pokud chcete drsnější plášť s
vystuženější bočnicí, odolnější, tak musíte hledět po TPI nižším. Když chcete lehký plášť s tenčí bočnicí, tak TPI hledáte vyšší. Pohybuje se to u MTBček v rozsahu nějakých 60 až 120. Ale já teď furt jenom kecám a vůbec nevyměňuji plášť, takže jdu vypustit vzduch a vrhneme se na tu výměnu. To bude na dlouho pluskový. No. Tak vzduch je venku, ale pojďme se ještě říct něco o té třetí nejdůležitější součásti pneumatiky, a to je běhoun. Takže ta horní část, která nám nese vzorek, a tady se nám vlastně určuje charakter té pneumatiky. Samozřejmě záleží, jo, na tom vzorku na spoustě věcí, ale vždycky je to o tom, že to buď dobře jede, anebo to dobře drží. Jo, je to pořád ten kompromis mezi trakcí a valivým odporem a hrozně záleží na tom, jakým stylem jezdíte, jak chcete jezdit, po jakém terénu a tak. Takže univerzální plášť neexistuje, každý si musí najít ten svůj a vždycky to bude právě o tomhle kompromisu. Mám tady na ukázku několik různých plášťů s různými vzorky a myslím, že nastal nejlepší čas si to právě teďka ukázat. Třeba tenhle ten Maxxis Minion DHR 2 je plášť určený na sjezdy enduro do nejdrsnějšího terénu a podívejte se, jak vypadá. Jo, je hodně otevřený, není tam těch čudlů nějak extrémně moc a jsou mezi nimi docela velké mezery. To proto, aby případné bláto a tak z toho mohlo snadno vypadnout a tím pádem potom, jo, se z toho nestala nějaká jednolitá plocha a pořád to mohlo zabírat. Čudle jsou tady docela, jo, vysoké, robustní a jsou na nich, jo, ostré hrany. Právě to, jak jsou ty hrany ostré, nám hodně silně ovlivňuje to, jak to potom bude držet v zatáčkách. Takže si tady všimněte, že jo, tady jsou hodně ostré ty čudle po stranách, ještě v nich jsou takové drážky, jo, a opravdu drsný plášť. Sjezdáci nebo profici obecně třeba před závodem ještě dělají to, že si vezmou štípačky a vyštípávají některé čudle z toho, jo, když je blátivý závod, tak ještě aby to víc otevřeli, anebo si právě seřezávají ty hrany, aby je měli ještě ostřejší. Jo, takže hodně drsný plášť, ale na nějakém zpevněném povrchu to moc nepojede, jo, ten valivý odpor tam je větší, takže se hodí třeba jako na přední kolo, aby tam ta trakce byla zaručená úplně nejlepší. Na zadek se potom může hodit něco takového, kdy máme, jo, tady na boku ty čudle pořád stejně velké a drsné, ale ve středu už je ten vzorek takovej hustější, jemnější, tím pádem to pojede rychleji. Jo. Je to takováhle kombinace, jo, zase od Maxxisu, určená na zadní kolo, aby to prostě bylo eliminované, co se týče valivého odporu, ale stále to dobře drželo v zatáčkách. Jo. U toho zadního kola, jo, se dá tohleto tolerovat. Právě je tam výhodou ten nižší valivý odpor a to, že to občas ujede, tak jako to hodíte motokrosovým způsobem do smyku a valíte dál. Jo. Ale tohle je třeba fakt jako dobrá kombinace, teďka sundaná z toho Ghostu, co jsem testoval. Jo, dávat si dozadu jiný plášť než dopředu, vůbec to není od věci. Pojďme se podívat tady na Mezcal od Vitorky, což je plášť na XCčko a tady zase je to opačný extrém. Tady vidíme jemný vzorek, docela hustý a ještě si všimněte, jak tady je řešený, aby to hezky jelo. Jo, je v té středové části v podstatě z těch špuntů vytvořena, jo, taková přímka, po které to valí. Když s tím vlítnete na asfalt, máte tam správný tlak, tak valíte rychle, tyjo, jak málem po galusce. Jo. Přitom to dobře drží i na suchým hliněným povrchu, prostě XCčko. No, máme tady i hodně oblíbený plášť, poslední době ho vidím strašně často, Trailboss od VTBčka, což je zase něco mezi, prostě na traily. Jo. Takže máme tady docela velké čudle, ale
v trošku větší hustotě, než bylo na tom DH plášti. Jo, prostě ideální kompromis a plášť, který funguje celkem dobře v terénu, právě na takových těch trailech přírodního stylu, jo, hlína, mezi tím nějaký kořen, šutr. Jo, docela dobrý takový univerzální plášť na středně náročný terén. Důležitý na plášti taky je, jaký má jako tvar jakoby na tom řezu. Jo? Některé jsou takové hodně do bambule kulaté, některé jsou takové hranatější. To potom dost ovlivňuje to, jak to pak drží v zatáčkách, jak to má vlastně charakter se urvat v těch zatáčkách. Jako ideální je zase nejít do těch extrémů, tady je to třeba celkem fajn. A když tak jako zkoušet, co vám bude víc vyhovovat. Jo? Prostě pláště jsou věda. A právě bez toho zkoušení a neustálého bádání to asi nejde. Vzhledem k tomu, ale kolik jich je a to, že abyste otestovali plášť, musíte ho zkusit v různém terénu a tak, tak je to testování na hodně dlouho. Teda já jsem dneska strašně ukecanej, takže teďka už konec kecání a pokročíme ve výměně pláště. Teď jsem sundal ten pojistný kroužek, co je na ventilku, protože budeme že ho vyndávat duši, takže jsem si to takhle uvolnil. No a musíme teďka dostat ten plášť z rávku, což znamená zatlačit na tom plášti na takhle bočnici, na ten, jo, snažit se prostě tu patku oddělit od toho rávku a dostat ji do prostřed toho rávku, protože uprostřed rávku je takový dělík a tam potřebujeme právě tu patku dostat. U drátové to bude obtížněji z pravidla, u kevlarové to jde většinou snadněji, ale záleží prostě na kombinaci rávku a pláště. Někdy to drží víc, někdy míň. Jo, takhle to potom má vypadat, prostě plášť uvolněný, jo, takhle uprostřed toho rávku po obou stranách a po celém obvodě. Teď přijdou na řadu montpáky, elementární nástroj, který má snad naprosto každý cyklista, jestli náhodou ne, tak rychle pro ně utíkejte, protože montpáky to je jednoduchá věc, která nám právě pomůže sundat plášť z rávku. Nachystejte si to tak, abyste měli ventilek naproti, jo, než co se do toho vrhnete. Pak ten plášť, jo, mějte pěkně takhle stažený doprostřed toho rávku. Vemte montpáku, zapřete o rávek a podeberte patku toho pláště. Někdy to jde líp, někdy to jde hůř. Záleží dost na materiálu právě patky toho pláště a vidíte, že stačí se takhle pomoct jednou druhou a potom už nám vyskočí tady ta hrana a pak už to jde celkem rychle. Tak, pokračujem. Když to podebíráte, dávejte si bacha na to, abyste nenabrali duši. Jo, a jinak ještě tady takový ten zobáček, který je na montpákách, tak ten slouží k tomu, když to máte právě takhle podebraný a zachycený, abyste to, jo, si chytli o špicu, jo, aby vám ta jedna montpáka tam držela a druhou jste to mohli, jo, po obvodu oddělávat. Tak, když máme takhle část pláště sundanou, tak vyndáme duši a pak už zase ještě přehodíme tu druhou patku přes kraj rávku a plášť je dole. Plášť mám sundaný a tak by se teď asi hodilo říct, co tam půjde místo něj. Bude to Vittoria Barzo, dopředu i dozadu. A možná se ptáte, proč zrovna takový plášť? A on není moc rozšířený. Já mám takový pocit, že vůbec značka Vittoria mezi bikerama není až tak profláknutá, jak už Schwalbe, Maxxis, VTB a podobně. Ale přitom nabízí hodně zajímavé věci. Jo. Já jsem teďka právě studoval, co bych na to kolo obul a došel jsem právě k tomuhle Barzu od Vittorky, protože
nabízí překvapivý parametry. Hledal jsem něco na svoje kola velikosti 27,5 palce, jenomže se s širšími rávky. Jezdím šířku pneumatik 2,6 palce, to znamená kategorie 27,5+, a u té 2,6 jsem chtěl zůstat, takže i tohleto barzo je šířka 2,6, nicméně dělá se samozřejmě i ve 2,3 a jo, v jiných rozměrech, jo, takových těch normálnějších. Nicméně, při téhle šíři 2,6 tenhle ten plášť váží jenom 800 gramů, což je docela málo. A přitom nabízí hodně zajímavý vzorek, který charakterem říká, hele, jsem docela otevřený, zvládnu i jo, docela třeba občas nějaký tu bláto a podobně. Budu se hodit na hliněný podklad, má hodně ostré hrany a přitom jo, je to vidět, že fakt se to nezalekne i většího terénu, ačkoliv je to zařazené do kategorie cross country, tak to rozhodně je plášť svým charakterem a vzorkem určený i do trošku divočejšího terénu. To jsem přesně takovýho něco hledal, aby to nebyla vyloženě nějaká sjezdová záležitost, která potom je trápení, když se jede na nějaké ty flow traily nebo prostě delší výšky a podobně, tak ten valivej odpor je tam trošku protivnej a člověk nejezdí furt v tom extra drsným terénu. Na druhou stranu mít nějaký klasický XCčkový plášť, jakože já jsem tady vzal právě ještě od Vittorie na ukázku jenom ten meskal, který si teďka pořídil kolega a tak jsem to teďka jako vzal, abych vám to tady mohl ukázat. A tohle je vyloženě XCčkový plášť, kde jo, vidíme právě nižší vzorek, hustší vzorek. Jo, tak tohle to by mělo zvládnout i drsnější terén. Říkal jsem si, co je za tím, že je to tak lehký plášť, který váží jenom 800 gramů. Samozřejmě kevlarová patka, ale také bočnice s hodnotou 120 TPI, což znamená tenká vlákna, a už jsem si říkal, hrozí, že to prorazím nebo proříznu, ale bacha. Tady je to řešeno ještě zesílenou další vrstvou materiálu, který by měl zabránit právě možnosti toho proříznutí a nebo proražení. Jo. Takže je tam zesílená bočnice trošku jiným způsobem než tloušťkou těch vláken samotných, ale mohlo by to fungovat. Takže jsem zvědavý. Není to plášť úplně jako v nejlevnějších, stojí 1200 tady v tomhletom rozměru. Nicméně mohl by příjemně překvapit. Samozřejmě je připravený na mlíko, což se tam samozřejmě chystám taky nalít, ale dneska to je čistě jenom o pláštích a budem tam dávat ještě teďka zpátky duši. Jdem to nasadit, rozbalíme. Tak, to je on, krasavec. Plášť si hezky narovnáme a nachystáme na aplikaci. Výměna pláště je ideální příležitost ke kontrole rávku, takže teďka kontroluju, jestli není někde ťuklej, ale vypadá to v pohodě, dobrý, žádný poškození, takže můžeme nasazovat. Než to tam začnu rvát, že jo, tak to chce kontrolu, jestli mám správně rotaci, protože ty vzorky jsou dělané na určitý směr otáčení, takže se to musí nasadit správně. Vidím šipku, otáčí se to takhle, takže to nasazuju v pořádku. A nejdřív tedy dáme jednu stranu pláště, tedy jednu patku dovnitř do toho rávku. Jo, to pravděpodobně vždycky půjde takhle rukou, kdyby ne, stačí si pomoct montpákou. A jak máme z jedné strany nasazeno, najdeme díru na ventilek a aplikujeme duši. Tak, no takhle hodím, hezky rozprostřu a duši si takhle zafixuju tou matkou, ale jenom na krajičku, jo? Ať s tím ještě můžu manipulovat, ale ať mi to neuteče za ten ventilek. Jo? No a teďka tam začneme rvát postupně tu druhou patku. Začnu právě takhle od ventilku, kde si to pěkně, jo, nachystám tak, aby patka hezky sedla do toho rávku a přitom mě neskřípla duši. Jo. Na to bacha, jak při vyndávání, to se možná nepřipomněl, aby jsme si montpákou tu duši neprorazili, tak teď při nandávání, ať
ať si to neskřípneme tu duši, jo, o tu hranu, jak je hra na rávku a patky toho pláště. No, takhle to tam prostě najdete s obou stran. No a až to přijde tady do té fáze, kdy potřebujeme tu patku dostat, že jo, na druhé straně přes hranu toho rávku. Tak, aby nám to šlo, tak tady musíme na druhé straně tu patku narvat doprostřed toho rávku, kde je, že jo, vybraný, a tím pádem se nám to trošku natáhne a získá to prostor i tady a už to potom jde o něco líp. No a když to nejde jenom tak prstama, tak si vezmeme na pomoc zase ty montpáky a normálně to tam takhle zapřem vodáfek a šup tam s tím. No, no občas je to trošku o přemlouvání, ale nakonec vždycky půjde. Tak, máme to nasazeno. Než tam ten vzduch ale začnu rvát, chce to ještě kontrolu, konkrétně u toho ventilku hlavně, jestli jde pěkně kolmo z toho rávku. Jo? Takže kdyby byl nějak šikmo, tak stačí pevně vzít ten rávek, k tomu ten plášť s tou duší, trošku s tím pohnout po směru, proti směru a ten ventilek nám půjde kolmo. Jo? Ale většinou ty korekce ani nejsou potřeba. A můžeme začít teda pumpovat. Tak. Teďka stačí, protože už to nějak drží tvar a je teďka dobrý, nebo já to aspoň dělám, s tím trošku takhle, jo, pomlácat. Já nevím, jako, jak to nazvat, prostě klidně pohopsat, takhle popotlačit, aby si to prostě pěkně rovnoměrně sedlo, ta duše v tom a jo, ty patky k tomu rávku hezky po stranách, aby to bylo takový rovnoměrný. No to tomu pomůže a eliminujete to, že ten rávek tam bude špatně zaskočený. Takže teďka už to začneme pumpovat na vyšší tlak. A když už tam mám teďka nějaké 2 bary, tak zkontrolujem, jak si ten ráfek sedl. No a je vidět, že to ještě není úplně ideální, protože tady, když se podíváme na tu obvodovou linku, která vždycky na každém plášti, jo, je, tak tady nám vykukuje, ale tady je schovaná za rávkem. To je špatně, jo. To musí být po celém obvodě rovnoměrně vidět. Takže tady nám ten plášť ještě nevyskočil, správně ta patka není usazená v rávku. Takže to musíme teďka zvyšováním tlaku dostat z toho rávku ven, ale samozřejmě jenom do takové míry tlaku, co je předepsáno na plášti jako bezpečný tlak. Cvak! Krásně nám ten plášť zacvakl a už máme linku po celém obvodu rovnoměrnou, zkontrolujeme druhou stranu, taky krásně zacvaklé. No a protože teďka tam mám tlak o trošku větší, že jo, abych to tím tlakem vyrval správně, do správné polohy, tak si to teď zase trošku ufouknu, abych tam měl tlak, který chci jezdit. Na přesné měření tlaku se rozhodně hodí manometr, ale hele, já tady s touhletou pumpou jsem tak zžitý, že tak nějak vím, co ukazuje a co mě vyhovuje, takže teďka si to ještě zase trošku vrátím a bude to naprosto trailhunterový ideál. Tak, krásný plášť, nasazený, takový trošku víc do kulata a já myslím, že to bude dobrý. A teď ještě zadní kolo, na něm si ukážem, jak se pozná ojetej plášť a kdy je vhodný
ho vyměnit, respektive kdy už je pozdě trošku, jo, protože jsem ho trochu potrápil. No, tak pojď. Pojď osoven. Moc se jí nechce, ale už je venku. Tak. Tohle je teda zadní plášť. No a ten už je na tom fakt hodně špatně. Ono by se možná mohlo zdát, že je to ještě dobrý, že tam přece vzorek je ještě docela vysoký, ale ono nezáleží jenom na výšce toho vzorku, ale taky na tom, jak je opotřebený a jak ztratil už svůj charakter. Jo. A tady je to vidět, myslím, úplně jednoznačně, protože ty špunty už jsou celé zaoblené, nemají žádnou ostrou hranu, ten plášť se nemá jak zaříznout a jak držet, takže ztratil svoje vlastnosti, bylo to znát. No a navíc, když se na to člověk podívá blíž, tak to je až skoro hrůzostrašný pohled, třeba tady konkrétně mám takovou trhlinu obří, tam fakt stačí pak kamínek, aby to nějak blbě trefil a je defekt na světě, jo. Takže opotřebený plášť nemusí být úplně, jo, světý, může tam být pořád vzorek, ale ten vzorek prostě ztratil svoje vlastnosti, je celý zaoblený, odrbaný, no tady mě kus špuntu chybí, je urvaný, jo, tady další, jo, rozříznutý špunt v podstatě, tady taky, jo, ještě zkusím třeba ukázat, jo, prostě ztratilo to svoje vlastnosti, už to není ono a kromě toho se strašně zvyšuje riziko defektu, jo, takže z tohletoho důvodu je potom dobrý to vyměnit, i když to třeba vypadá, že to ještě nějaký vzorek má. A co se týče výdrže plášťů, tak hrozně záleží na jejich materiálu. Samozřejmě je to guma, jo, ale záleží na tvrdosti té gumy, jo. Takže třeba tady tyhle ty Schwalbe Nobinicky odchází celkem rychle, protože jsou spíš měkčí gumy, která má dobré vlastnosti, co se týče adheze, ale třeba zase jako horší, co se týče životnosti a třeba valivého odporu. Tvrdší guma vydrží o něco díl, ale zase o trošku hůř jako drží, zase o to rychleji zase jede. No je to prostě pořád nějaké to hledání kompromisu. Kompletní informace o pláštích vždycky najdete na webech výrobců těch plášťů. Koukejte radši tam, než do e-shopu a tam, co je napsaný, protože to můžou být informace neúplný a nebo dokonce nepřesný. Když to na webu výrobce máte jistotu, že tam je to správně a hlavně tam je komplet, jo. Všechny parametry, třeba i ten materiál a tak, jo. Takže tam se dozvíte úplně všechno, ale je fakt, že základ se dozvíte přímo na tom plášti. Vždycky tam jsou uvedeny minimálně rozměry, tlaky, jo, a ta rotace, jo, jak se to má správně nastavit. Tohle to vždycky najdete vylisované na každé gumě. Takže i tady, jo, máme vylisováno, že je to guma 27,5×2,6, to je rozměr v palcích, 27,5 průměr, 2,6 šířka, to asi všichni znáte, ale jsou tady i jiné možnosti zápisu, 65×584, což je metrický systém a je to v milimetrech, nejdřív šířka 65 mm a 584 to je průměr, kdyby tam bylo 622, tak jsou to 29 kola. Jo, a pak tady máme ještě 650B, což je takový méně používaný systém a spíš se používá třeba u trekkingových kol a tak, kde jsou to takové ty rozměry plášťů 700x30C a tak, jo. Takže tady se na bajcích, že jo, používají nejvíc ty palce, to asi všichni znáte, že jo. Tak, to je co se týče rozměru a pak jsou tady tlaky minimální, maximální, na co je ten plášť stavěný. Pojďme se podívat ještě na nějaký jiný pláště. Tak jo, tady ten novej. Tlaky vylisovaný do té gumy. Tady rozměry zase, jo, 65x, teda pomlčka 584 v milimetrech, 27,5×2,6 v palcích a 650B. Jo, takže zase ve všech třech variantách. No a tady to máme ještě tak jako hezčej, jo, tady v té grafické podobě. Je tady také napsáno, že je to připraveno na bezduše, což se teďka taky už celkem standardně uvádí na těch pláštích. A kdyby náhodou ne, tak na webu výrobce to vždycky najdete. No a pojďme se ještě podívat tady na ten Trailboss, který tady uvádí dokonce i hodnotu TPI. Jo? Což nebývá až tak úplně zvykem, ale i to občas můžete na plášti najít. Jinak vylisované informace o tlacích a rozměrech samozřejmě nechybí. Ale teď už konec kecání a vrhnu se na to zadní kolo, ať už to mám konečně hotový. Postup je samozřejmě úplně stejný, jak u toho předního.
Pláště mám na obou kolech vyměněný, tak teď už jenom zbývá dát to zpátky na bike. Pláště vyměněný, kolo připravený, hotovo. Upřímně doufám, že jste si z tohohle videa odnesli aspoň nějakou novou užitečnou informaci, protože jinak je mi jasný, že toto téma je takové základní, že plášť si snad umí vyměnit na kole většina z vás. A tak jsem se to právě snažil prošpikovat aspoň nějakými těmi doplňujícími informacemi z oblasti plášťů. To byly teda pláště, příště se zas vrhnu na něco novýho, uvidíme ještě, co to bude. Do té doby mě můžete sledovat na Instagramu, na Facebooku, všude možně, kde dávám různé zase obrázky a tipy, kde jezdím a taky, kde se co třeba děje nového, co se týče trailu a podobně. Budu se těšit teda zas u nějakého dalšího videa, možná tady z dílny, možná někde zvenku, uvidíme. Já každopádně tady v tomhletom prostoru teď teprve si zvykám, jak to tady dělat, protože můžu tady točit dál nějaký tyhle servisní videa, ale fakt, že teďka takhle přes zimu je tady pěkná kosa, takže to tady musím nějak dořešit, protože ten malý přítmotop, co jsem si dneska přinesl, moc nestačí. Takže ještě to musím domyslet, jo, nějak to tady nějak dobudovat, ale jo, myslím, že tady půjde točit ještě zajímavé věci, takže se určitě máte na co těšit a zatím se mějte. Čau.